Pěkný podvečer, vážení a milí posluchači. Dnes máme pátek 24. července 2020, krátce po 18. hodině a vás čeká pořad, ve kterém vystoupí náš milý host Monika Pilony. Martina, ty to... Martina, tady ruší vlny. Trošku poněkud netradičně, to je jedno. Já si myslím, že pro škarohlídy to není, ne, a naši posluchači. Ono totiž s tou technikou, když se hýbá, tak je to velice nepříjemný. Takže voláme Itálii, kde by měla na nás čekat Monika Pilony, když jsme s ní mluvili. Moniko, slyšíme se? Slyšíme se výborně. Já tě zdravím a vítám tě na vlnách Svobodného rádia a těšíme se, že uslyšíme novinky z Itálie. Vedle mě, jak jste slyšeli, je Martin, který takže tady ovládá krásné, techniku. Krásný podvečer, aby jsme teda byli přesní. No a zdravíme vás všichni, samozřejmě zdravíme i Moniku, takže můžeme začít. Tak Moniko, já jsem se chtěla zeptat, protože jsem se dozvěděla, že v Itálii vlastně žádná pandemie není, nebyla, a dokonce, že už toto téma je tak pase, že se vůbec neobjevuje v denním tisku. Dočetli jsme se, nebo slyšela jsem to od Milana Vidláka. Je to člověk, novinář, korektní novinář, který také u nás tady vystupoval. Mimochodem i jeho Šifra, které teď dělám reklamu, je velice zajímavý časopis. Nicméně tohle to mě zarazilo, takový ten nadhled, jako nic to není, vlastně to byl nesmysl, jo, zbytečně se lidé obávali o své životy a o své zdraví a vlastně jako co, je všechno v pořádku. Tak prosím tě, buď tak moc hodná, a řekni nám, jestli se ještě téma koronavirus objevuje v novinách, v tisku a na mainstreamu a tak vůbec. Máš slovo? Ano, pochopila jsem dobře otázku, mimo jiné také jsem četla časopis Šifra a dokonce jsem tam vlastně měla možnost mít teda rozhovor, takže musím říct, že opravdu se mi to líbilo jako časopis. A no nicméně, co se týče teda Itálie, tak my tady řešíme denně věci okolo covidu, protože bohužel i tady to trošičku stoupá. Řekla bych, že co se týče teda vzhledem asi k velikosti země nebo k počtu obyvatel, to tady jako jsme na tom možná trošku ještě líp, než České republice, nevím. No nicméně, ono je to taky, jak jsme mohli vidět od začátku té pandemie, většinou více vždycky v některých městech nebo oblastech, nikdy to není úplně celá zem, kde by teda ty výskyty byly jeden vedle druhýho, ale samozřejmě v Itálii to bylo speciálně teda Lombardie, Miláno a Bergamo. Je to vlastně, dá se říct, taková nejvíce obchodní a průmyslová část Itálie, kde se dějí veškeré jednání mezinárodní, já nevím, je různý meetingy, je tam opravdu větší skupina podnikatelů, kteří teda cestují a i lidí konec konců teda. Takže bylo to takové, dá se říct, více vytížená oblast, a potom se samozřejmě staly ty různé epizody, o kterých jsme už mluvili. Potom dál se to šířilo a tak dále. A tentokrát tady mluvíme speciálně teda o nákazách, které přichází z ciziny. Můžeme teda říct, že co se týče oproti minulým obdobím,
tak v té Itálii opravdu jsme z toho taky nějakým takovým nějakým, dá se říct, konstantním způsobem, jak bych to řekla, prostě jsme z toho opravdu odcházeli. Dálo se říct, že každým dnem byla to třeba někdy houpačka, která se tam nějakým způsobem ukázala, pár čísel nahoru, pár čísel dolů, ale všechno to prakticky padalo, že jo. No, co se stalo? Červen, začalo se jezdit, začali přijíždět, mladí, jak už jsme mluvili, venku, vidím to i zde, všichni jsou na sebe nalepení, vůbec jakoby se nic nedělo, takže jsou tady právě tyto problémy, že teda to stoupá speciálně teda samozřejmě teda tím přivezeným koronavirem teď, když jak bychom to mohli říct. A potom v těch skupinách těch mladých, kdy teda potom samozřejmě se stane, že oni můžou kdykoliv teda nakazit i někoho, kohokoliv, takhle bych to řekla. Samozřejmě. Mluví se o tom každý den, je to ve všech novinách. Dnes můžu říct, že byla vyhlášený nový dekret, co se týče toho covidu, protože vlastně mimo veškeré státy, které jsou mimo Evropskou unii, tak dnes platí teda pro Bulharsko a Rumunsko, že bude povinná karanténa po příjezdu těchto lidí, budou muset 14 dní být v karanténě. Takže se to všechno sune směrem k dalším opatřením. V pondělí budou prý nová další opatření, tak uvidíme, co to bude. Celou dobu se tady jedná potom ještě, jestli teda prodloužit stav nouze, což teda jako by tato vláda chtěla, protože ano. Tím pádem by nás měla v hrsti, že jo? Mohla by kontrolovat nás víc a zakazovat nám všechno možné. A byly by odložené volby. Ano, a bojíme se samozřejmě, i když jako oni o tom nemluví, že jo? Oni jako dokonce tady někdo řekl, že by třeba tamhle někde snad od září nebo od října, že by se otevřely i nějaký stadiony dokonce a takový. Prostě tato neschopná vláda, která tady je, ona neví sama, jako, která bije, takže si protiřečí. Dívala jsem se na práce ve sněmovně, kde teda se mluvilo o tom, o té daňové, o té dluhové pasti, která byla teda uvalena na Evropu. A jednalo se ještě i o další věci. Docela musím říct, že mě teda zaujala poslankyně, která se jmenuje Elena Murelli. A ta vyloženě ve své řeči teda dobře shrnula vlastně, co jsme vlastně všechno museli prožít, co jsme si jakoby odřekli v tomto období, že jsme, když jsme teda byli ukázněni a tak dále a všechno jsme tak dodržovali. Samozřejmě mimo teda, jak jsem předtím řekla, v této poslední době některých jedinců. Nicméně bylo pěkně řečeno, že vyloženě se obořila na tuto vládu a řekla jim vyloženě jasně, prostě z plných plic, že už oni nevědí, jak si udržet křesílka a kolítka a řekla jim, a proto dovážíte covid. A tam právě tohleto je velice důležitý, co se týče Itálie, proto dovážíte covid, protože samozřejmě má pravdu, jelikož tato vláda není schopná, nedokáže anebo nechce, to v uvozovkách,
uzavřít teda ty hranice pro nelegální migranty, protože opravdu už to není jenom to, že nám to tady dováží lidi, kteří teda se vrací z Balkánu, že jo, a který přijíždí zpátky z Bangladéše a z různých dalších zemí, kde to bují, že jo. Teď tady jsem mluvila o Bulharsku, Rumunsku, ale tady v tom jsou Moldávie vůbec, jako to jsou všechno velice problémové teďko v tuto chvíli státy, kde ta nákaza je hodně vysoká. A problém Itálie je v tom, že třeba zrovna z těchto států zde pracuje hodně právě těch ošetřovatelek nebo těch paní, který teda jsou z důchodci doma u nich a sociální starají se o ně. No ne, oni říkají vyloženě jakoby badante, já nevím přesně, jak bych to řekla. To si najmete domů prostě paní. Společnici. Budete společnice, no třeba. Jo, protože oni nejsou jakoby přes jako sociální systém, ale přímo jako privátní osoba jako taková, takže vy samozřejmě musíte vyřídit jakoby povolení, že jo, a platit jako, to se dneska hodně hlídá, výplatu a odvádět daně, ale je to na vaše riziko, že vy jste si tuhle tu osobu prostě vybral a vzal a nechal prostě doma a jo, ale to jsou prostě lidi, kteří potom jich vlastně oni tam bydlí, že jo, a jedí a k tomu dostávají ještě teda dostávají k tomu peníze. No a většinou to jsou teda z těchto států, takže tam je ten problém, že to jsme se tady shodli zrovna, to jsme to tady trošku okomentovali se známejma, že co jako máme zkušenosti ze slyšení a kdo teda jako přímo, že to zrovna nejsou lidi, kteří by moc jakoby rádi respektovali nějaké nařízení a tak dále, protože samozřejmě nejsou to jenom ošetřovatelky, ale jsou to i stavební dělníci, že jo, a tak dále. Takže tam vidíme docela velký riziko, i když se vrátí, jestli vůbec teda budou jakoby dodržovat tu karanténu, protože pro ně jako absolutně primární věc jsou peníze a dlouho nic a pak jako takže ty, kteří sem jezdí teda na tu práci, takže to jako vidíme celkem jako problém, no ale hlavně jako tady máme ten migrační fenomén, že jo, dokonce se to velice, bych řekla, že to i rezonuje docela jako i v České republice. Ty články jsou, když nenapíšu něco já, napíše někdo něco jiné, někdo jiný, ale když si to tak vezmeme, tak vlastně, když se podívám na ty data, tak za dobu, vždycky je to v každém roce od 1. ledna do dnešního datumu, a nebo do datumu, který řeknu, takže do dnešního datumu v roce 2018, jenom na srovnání, bylo, přijelo, to vždycky se mluví teda o těch, kteří přijeli přes moře, ne, aby jsme ještě jako to upřesnili, takže v roce 2018 připlulo 18 107 nelegálních migrantů, v roce 2019 jich bylo 3508. Asi si můžeme jednoduše představit, proč tomu tak bylo. No, protože samozřejmě ministrem vnitra ve vládě byl Matteo Salvini z Ligy. No a v roce 2020 ke dnešnímu dni máme 11 334 migrantů a furt ještě neskončil nouzový stav. Jo, přes celou dobu pandemie, která byla, a tady jsme došli na takový vysoký číslo 11 334. Já bych to docela řekla, takhle třeba jsem si tady dala do poznámky 4 datumy. V 17.7. jich bylo 9775. Ano. Potom 21.7. tam byla taková menší pauza a přijelo jich pouze 110
mezi 17. a 21.7. Takže tam jich bylo potom 9885, ale pozor, potom za 48 hodin, tedy 23.7., za 48 hodin jich přijelo 1306, plus teda ještě ze včerejška na dnešek další 143, jenomže to je jenom do 8 do rána, takže zítra budu mít vlastně číslo oficiální, to jsou čísla oficiální z ministerstva vnitra, kolik by jich skutečně teda bylo, až teda zase i přes ten celý den, takže tady máme 1449 migrantů připlulo během 3 dnů, to je neskutečný. No to, je, to je absolutně to neskutečný. Strašně narůstá. A teď tam, a vlastně stovky jsou pozitivní, covid pozitivní, takže to není jeden, dva, už jich je, když jsem předevčírem jsem si četla jednu zprávu, že jich bylo 168, teď samozřejmě každým dnem se to posouvá, to číslo, protože potom že u toho dalšího, u toho druhého testování, potom samozřejmě ten, kdo někdo to prostě chytil potom, takže se to u něj ukáže potom. Ale tam je velký nebezpečí, co se týče pro tohoto pro Itálii, protože co tím myslela vlastně ta poslankyně, že vy nám dovážíte covid, abyste se tady udrželi, jo? Protože už jako všichni myslí jako špatně, jo? Protože víme moc dobře, že tato italská vláda se bojí voleb jak čert kříže, takže jim se to samozřejmě moc hodí, toto omezení, který tady je, hlavně se nesrocovat nějak moc lidí, že jo, aby proti ním teda nemohli vyjít všichni do ulic. A potom, co my víme, co se vymyslí třeba chviličku před volbama, jestli se teda budou dělat nebo nebudou dělat. Samozřejmě, jako ta lidi si kladou tyto otázky a nejenom řadoví občané, ale i politici si tyto otázky kladou. Tudíž tam v té větě, v těch několika slovech bylo obsaženo vlastně všechno to, co se děje, protože samozřejmě to milí lidé, kteří přijíždí přes moře k nám, aniž by teda měli jakékoliv doklady, aniž by řekli svoje pravé jméno, většinou lžou a neví se, kdo jsou. Samozřejmě dá se to zjistit lépe teda u Tunisanů, kteří jsou stále nejvyšší početná skupina, která sem přijíždí, než třeba u migrantů ze střední Afriky, kde ten systém je jaksi skoro nedohledatelný, dá se říct. Ale oni utíkají z těch center, kam je odvezou a potom najednou zmizí. Mm-hmm. Tady z tolika center během týdne už uteklo desítky lidí. Mm-hmm. Uteklo. Kolikrát po 20, někdy po 5. A prostě jsou všude možně rozvezený dokonce i po celé Itálii, takže to nezůstává jenom dole. Oni samozřejmě někam musí odvíst, takže oni utíkají. Takže tady opravdu je taková časovaná bomba v tomto smyslu, že oni prostě někde běhají. To už ještě se nechytili ani všechny ty z Bangladéše, kteří přilétali jednu dobu s falešnýma certifikátama, takže těch je asi někde, říkalo se 600, že se pohybuje, takže je to opravdu obrovský problém a píše se o tom opravdu každý den ve všech hlavních i menších denících. Ano, právě také jsem si přečetla, že skupina 30 tuniských migrantů uprchla v noci kolem 2 hodiny 30 minut z centra žadatelů o azyl Cara Restinco, nebo Restinco v Brindisi. Tak ano, nakonec byli nalezeni. Ano, to je bohužel problém, dá se říct, skoro každýho dne teď někdo si řekne, jak je to možný, že je tam neuhlídají. Ale víte co, jako ono, já už jsem teda o tom mluvila, ale prakticky ty policisté a ty složky jsou vlastně redukovaný, dá se říct, skoro na polovinu, protože pokaždý, když
u každého takového příjezdu, u kterého oni asi stojí a jsou tam nakažení, tak oni musí do karantény. A někteří jsou dokonce i nakažení sami a někteří teda jako musí, mají tu povinnou karanténu. Takže si vemte, že vlastně tady chybí i personál, dá se říct, který by zajistil plně některé tyto funkčnost těch to center. hlídání prostě a vůbec je to nebezpečný ze všech možných důvodů, protože potom samozřejmě i na běžné činy, které se dějí, ty lidi nejsou, že jo? Takže to je opravdu velký problém. Tak to je ohrožení bezpečnosti v Itálii, ano. Samozřejmě bezpečnostní složky na to nestačí, protože jsou úplně vytíženy. Takže je to situace opravdu tristní. A co se říká dovážení toho covidu do Itálie, u nás je to něco podobného, protože de facto také sem byly přivaženy nebo přijíždějí dělníci ze zahraničí, konkrétně třeba z Polska, a to teď mluvím o dole Dárkovu, kde byla nákaza obrovská a v podstatě se to tam, protože ti lidé se stýkají, jsou tam rodinní příslušníci, takže se to roztéká do všech stran a ten počet těch nakažených v tom Moravskoslezském kraji, a tak jako vlastně vzniklo jedno z největších ohnisek a v republice. Je to stejné jak v Itálii? Ano. Tady dneska vlastně je opravdu to největší nebezpečí, jak říkám, buď teda mladí, nerozumní, kteří se jakoby k sobě hodně přibližují a potom samozřejmě ze zahraničí. Musíme samozřejmě vzít v potaz, že tam u těch zahraničních dělníků všude, že jo, je to nebezpečí vyšší i z toho důvodu, že přece jenom na těch ubytovnách, jak oni se střídají, že jo, a dokonce to víme všichni, i kolikrát, co vím, třeba u těch Ukrajinců, že ten, kdo dělal v pekárně, tak dělal přes noc a ve dne tam spěl zedník šel ráno do práce a lehl si tam ten svý pekárny, jo. Takhle to běžně vždycky přece fungovalo, takže proto to ohnisko nákazy je vlastně všude možně by mohlo vypuknout. U nás dokonce byla ta situace, že na tom dole Darkov oni nemohli dodržovat ty bezpečnostní vzdálenosti, protože by jim nějak hrozilo vlastně postihy a tak dále, takže to je výsledek opět toho tvrdého kapitalismu. Ono ano, konec konců v té šachtě nemůžou být daleko od sebe. Přednější než peníze jsou přednější než zdraví. No. No, to jsem slyšela, no bohužel, to je potom opravdu velice těžké, velice smutné. Nicméně toto jsou následky a důsledky, jak jsem se všude chlubila, byla jsem šťastná, jak to všechno se pěkně Československu zvládá, tak bohužel ta nedůslednost tady píše, tady v Itálii se píše, jako i se psalo třeba minulý týden, že toto prudce stouplo v České republice, takže zůstane Česká republika jakoby otevřená a tak dále, otazníky, že jo. Dneska se píše o Rumunsku, kde tady prostě přibývají, že jo, přibližně 600 nakažených denně, jenom... Tady jenom 250 a tak kolem toho se to točí, jo, jenom v uvozovkách. No, tak samozřejmě teď Balkán, že jo, ten předčil úplně všechno. Teď se píše právě nejvíc o Rumunsku, jako o Brazílii v Evropě, co se týče teda počtu nákazy během 24 hodin a nárůstu. Takže je to velký problém. No.
Víš co, mě vždycky fascinují lidi, kteří na Facebooku napíší, COVID-19 neexistuje. Jo, koronavirus je výmysl a teď si to tam tak jako zdůvodní velice jednoduše. Jednoduchá řešení, jednoduché věty, to je to, co mnozí chtějí slyšet. Ano. A vysvětlí si tím tu situaci celou a jsou vlastně v pohodě. Nikdo nevíme, jak se to bude vyvíjet. Víme o tom, že v Itálii konkrétně byla situace, že jsme z toho měli všichni obrovskou hrůzu, protože viděli jsme rakve, které prostě vozí v noci do krematorií, protože nezvládají ty lidi likvidovat. Znali jsme případy lékařů, kolem 250 lékařů, kteří zemřeli na COVID. Tady jsou mrtví a ti, kdo tohle tak zlehčují mávnutím proutku, se prohřešují vůči těm lidem, kteří zemřeli, bohužel, a bylo jich hodně. Oni tvrdí, že to všechno byl fake a že to nebyla pravda, protože rakve byly prázdné. Aby prostě do krematorií, aby to jakoby odváženy, jenomže já jsem to přece vysvětlovala, že tady v Itálii, jakožto teda zemi, kde je dokonce i Vatikán, který si způsobem má tady velkou moc ještě, a je tady vlastně ten způsob teda těch pohřbů ještě stále nejčastěji do země. Takže jako kremace jako taková tady dokonce vyjde dráž než normální pohřeb, protože samozřejmě faráři to neradi vidí, protože tvrdí, že to je prostě proti a někteří byli takový fanatický dokonce, že když někdo chtěl udělat kremaci, že prostě řekli, že teda nebudou prostě dělat žádný ten pohřeb prostě v tom kostele a takový. Dneska samozřejmě už je to rozšířenější způsob, ale to vysvětluje taky, proč těch krematorií tady není dostatek a jsou to opravdu spíš teda soustředěný jako pro docela velkou oblast, jelikož opravdu ty pohřby jsou dneska ještě furt jako nejčastější jako klasickým způsobem. Můžu potvrdit, máme v rodině a vlastně můj švagr byl takto klasicky pohřben. Kousek je to od Trevíza na hřbitově, takže konkrétní případ. Jo. Tady skutečně je situace jiná, protože věřících je tady méně a většinou si ten člověk to vyžádá, jestli chce být pohřben tím klasickým způsobem nebo nechce. Tady se o tom ani nediskutuje, to je spíš výjimka, když někdo je pohřben prostě podle katolického způsobu. Tady je to právě naopak. Přesně, tady v Itálii je ten pohřeb klasický, ten zajetý způsob a kdo chce kremaci, tak ten si vyžaduje kremaci, když to, jak si přesně řekla správně, v České republice se počítá s tím, že se prostě bude dělat kremace a ty, kteří teda nechtějí kremaci, tak ty si to samozřejmě potom vyžádají jejich míň než Je to tak, prostě jiný kraj, jiný zvyk. Jo. Ano, takže to vysvětluje právě proto taky to rozvážení. Nechci říkat, že by se někde neděli nějaký nekaloty, protože samozřejmě ty nekaloty se dějí, vždycky jsou v tom samozřejmě peníze, takže třeba co jsme viděli, kde to bylo v Palermu, mám takový dojem na Sicílii, že byly teda takový čachry a machinace, co se týče těl, například po určitý době, když teda, já nevím, jestli to na 20 let nebo na jak dlouho, když se člověk zaplatí teda to místo na tom hřbitově, tak potom se vlastně to vyzumuje, že jo, a dávají to do nějakého společného hrobu, jestliže teda ten člověk si neprodlouží zase ten pronájem vlastně toho místa. S tím, že tam se stalo to, že oni, někteří ty lidi dneska se nerozložejí tak, jak by se měli rozložit, protože jsou plný, že jo, konzervačních látek, který teda jsou v jídle a tak dále. A tak
po těch lidech chtějí peníze za kremaci. A přitom právě bylo vidět na videu, že žádnou kremaci nedělali, že prostě je rozřezali, hodili je do toho společného hrobu stejně. Jo. Ale takhle si jako asi vydělávali, že třeba řekli míň, když to nebude jakoby ofiko, takže si řekli prostě míň. Takže jako různý organizace nebo různý skupinky, prostě, které vydělávají úplně nechutným způsobem, ty se najdou samozřejmě všude. Ale takový to říct, že teda jako to rozvážení těch rakví, jakože že byl fake, tak jako ten je to podmínění tím, že opravdu těch krematorií není tolik, protože není to přímo způsob. Já ještě k tomu čachrování s úmrtími jsem chtěla říct také konkrétní případ tady u nás, kdy jedna příbuzná posluchačky naší zemřela jí maminka na normální nějakou nemoc, nevím na co, ale nebyl to COVID-19. A oni jí nabízeli, že jí tam napíšou, že zemřela na COVID. A ona to odmítla a bylo jí sděleno, že když to odmítne, takže nedostane příspěvek na pohřeb. Tak. No, to jako samozřejmě my tím, jak tady mluvíme, nepopíráme, že by nebyl někdo, který se na tom snaží vydělat. Samozřejmě to víme. To bychom absolutně neříkali pravdu, že by, když bychom tvrdili, že na tom nikdo někde nevydělá. Vydělávají na tom farmaceutické firmy, které se snaží kmermomocí, dělají za závod o to, kdo bude prostě prodávat vakcíny, že jo. Vydělávají na tom, vydělává na to mnoho dalších lidí, přimíchala se do toho politika, že jo, přimíchala se do toho spousta dalších odvětví a zájmů, ale to neznamená, že by se mohlo říct, že ten COVID není. Bohužel ten COVID je a jsou i tyhle ty různý vlastně lotři, kteří se toho snaží využít, jak se dá a absolutně i nechutným způsobem. Já myslím, že argumentem pro to, že COVID je doktorka Dagmar Peková, která u nás vystoupila. Soňa Peková. Pardon, Soňa Peková. Aby jsme byli přesní. A mně to přijde tak, jako já bych mohl taky popírat různé nemoci. Třeba neznám nikoho, kdo má virus AIDS a podobně, taky bych mohl říct, že když to teda nemám já nebo nemá to nikdo z mých známých, tak ten virus neexistuje. Mohl bych také popírat, že třeba existují nějaké zvířata. Já jsem taky třeba neviděl, já nevím, nějaké exotické zvíře, jo, na takže vlastní neexistuje. Oči. Taky bych mohl říkat, že to je nějaký fake, že si to tam na počítači nakreslili, jo. Takže ti lidé skutečně mají dneska takové jednoduché myšlení a jsou to lidé, kteří většinou jsou, já nevím, přes 50 let a víc a tam by člověk čekal, že přece jenom budou mít větší rozhled, ale... Nebo racionální myšlení. Ale prostě vidím, že ta dřívější generace za těch komunistů, těch starších, tak ta prostě měla nějaké znalosti a nenechala se uvařit na nějaké nudli, že by řekli, no ale všechno to vlastně, nic neexistuje, jo, je to virtuální realita. Víš co, nebezpečné nemoci, no konkrétně třeba infekční žloutenka, já si pamatuju, že se vyskytovala, ona se vyskytuje i dneska, udělali se, ale co já si pamatuju, když jsem chodila do školy, okamžitě opatření a skutečně se tomu s hygienou, že znalostmi, se tomu předešlo. Takže se to dalo ukočírovat. Lidé byli ale v té době také zodpovědnější, ukázněnější, než jsou dneska. Jo, takže se řídili pokyny, které dostali. A určitě neexistovalo jako tady, ten poslední případ z Prahy, kdy se nakazilo asi 120 lidí v nějakém klubu. Byli tam sportovci, byli tam fotbalisté a prosím tě, pili nějaký nápoj z jednoho brčka všichni. No tak to je neskutečný. Asi 125 lidí nebo kolik to bylo, jo? To koukám teda jak blázen. No a potom si představte třeba, jak se dá bojovat proti nákaze na ostrově. Tady řeknu příklad
Lampedusa, kde tam včera dokonce byl i Matteo Salvini na té Lampeduse. Takže opravdu to byly vidět videa a fotografie těch, kteří přijeli, to jsou turisti. Vy je vidíte prostě v nejmodernějších oblečeních, jako našich oblečení, žádný jakoby jejich styl oblíkání, ale náš styl oblíkání, smartfony, náramky, sluneční brýle, vidíte opravdu, a Že přijeli prostě netrpí. turisti z Tunisu, jo, jako vidíte tam, jak tam jsou prostě, jak tam ležej, jak tam četujou, jak tam fotěj, jo, jako minule, třeba minulý týden, ty, kteří ještě na ty, co tam dělali reportáže, ještě ukazovali prostředníček, že jo, drzí, neskutečně drzí, prostě co oni si myslí, jakože, že tady prostě je povinnost jako nás se o ně postarat. Ano. Teď si vemte, že vlastně ten na té Lampeduze, na tom ostrově, je vlastně struktura, která je, nebo objekt, protože já někdy říkám věci, jako slovo italské je prostě struktura, tak já řeknu struktura, ale on je to spíš jako v češtině lépe říct jako objekt, který je teda, který je pro ty migranty připraven a kde teda je určitá kapacita. Takže teď si vemte, že, na tý, že tady máte na té Lampeduze 190 míst. No, jenomže místo těch 190 tam je v tuhle tu chvíli 800. Všichni jsou to dospělí, většinou muži, a teď, když se na ně podíváte, všichni mají pěknou fyzičku prostě, no. Jo, žádný známky nějakého hladomoru nebo trýznění. Prostě tam přijeli turisti z Tunisu, jo, který po nás chtějí, aby jsme se o ně postarali. Ale teď, co se stane s nima? Samozřejmě budou muset do karantény, že jo? A teď kam je dát? Některé města, že jo, tam se i bouřili lidi. Takže co si vymysleli teda z toho našeho státu italského? No, že zase dají další dvě lodě, jenomže na každý lodi jedno místo na měsíc stojí 4 800 eur na jednoho migranta. A teď na každý lodi je většinou okolo těch, já nevím, 230 míst. Takže to jsou miliony, který se prostě utratějí za nějaký lodě pro někoho, kdo přijel nelegálním způsobem, který ani neřekne popravdě, jak se jmenuje a co, odkud je a co dělal a tak dále. A Italové tady čekají ještě pořád mnozí na to, aby dostali vůbec nějakou finanční pomoc, protože tento stát nebyl ještě schopen dát každému, kdo si to, kdo na to má nárok, nějakou finanční pomoc. Takže ty lidi jsou opravdu ještě závislí na třeba příbuzných anebo vůbec třeba na tom městě jako takovým, že jo, naštěstí tady teda ty starostové a ty lidi se opravdu jako tady dost jako starají o své občany, ale ne stát, ale ty kolektivy vlastně nejbližší, co jsou tady, že jo. Takže aby vůbec mohli se najíst, jo. To není žádná Moniko, sranda. Můžete, jsou tady podnikatele, které nejsou schopní otevřít svou aktivitu, protože jak si slibovali pomoci z banky, tady co sliboval Conte, že dostanou teda jako nějaké, já nevím teď v Čechách kolik, nebo v České republice, abych řekla správně, kolik dostávali, teď jsem zapomněla, nebo měli možnost dostat podnikatele, ale tady všichni to prostě nedostali. Jo, takže tady se zvýšila samozřejmě už nezaměstnanost dneska, takže bude to horší od září, protože tady bylo nastavené to, že prostě do toho srpna se nesmí jakoby propouštět, no tak to uvidíme v září, co bude, protože všichni nejsou schopní samozřejmě znova otevřít a ten, který to zkusil, mnozí, kteří to zkusili, tak zase zavřeli, protože to absolutně nevynášelo ani na to, aby zaplatili nájem.
Bylo to Takže tady prodělečný. ty problémy jsou neskutečný tady přímo a oni budou utrácet No. miliony za to, aby prostě se postarali o nelegální migranty, kteří neutíkají z žádné války. Já mám pocit, že Itálie si teď na to půjčila, aby se o ně mohla postarat. Je to takové všechno podivné. Víš, oni budou vlastně takovým zeleným, možná černým No, údělem teď Itálie. Jo? půjčila. Takže. Kde si Itálie teď půjčila na to? Schválně. No, Jo, samozřejmě. třeba co se teď tady jednalo vlastně, jak byl ten maraton teda o tom, co se týče, jak spadnout do té dluhové Ano, pastě, ano. tak ta Itálie vlastně de facto dneska nic nevyřešila, Ne. protože samozřejmě to, co se tam řešilo, vůbec s tím, jako jestli si někdo myslí, že tady v Itálii normální lidi jsou rádi, že jako se tam nějaký peníze, jakoby, že budou jakoby pro tu Itálii, tak to jako vůbec jako ani není pravda. Na to jásají pouze prostě pro bruselští Ano. nadšenci, protože každý normální člověk vidí, že to je past jak hrom, Ano. že to jsou okovy, aby prostě stát dostal, aby mu byla sebrána poslední zbytek vlastně suverenity. A A hlavně ty prosperujících, peníze, ano, firem. o kterých se tady mluví, za prvé přijdou až ke konci příštímu roku. Ano. A jako teď co? Jo, mluvilo se o druhý půlce příštího roku, ale bude to spíš ke konci. Ale za prvé, to není úplně jednoduchý, protože nejdřív tam jsou určitý, že jo, skupiny, nebo jak bych to řekla, půjde to na určité věci, které jsou dané. Ano. To není jako, že ty dostaneš ty peníze a teď víš přesně, kam to potřebuješ nejvíc. Ne, to oni ti řeknou, kam to musíš dát. A pozor, a nejenom jako, že oni ti určí, kam ty peníze musíš dát, ale jenom jestli ty třeba, jako u nás v Itálii, že třeba, já nevím, udělali jsme tu důchodovou reformu, kvóta 100, že jo, takže prostě lidi můžou, jestliže mají odpracováno 38 let, tak můžou v 62 letech jít do penze. No a jenom, že to se samozřejmě Bude nelíbí hůř. Evropě, protože to Ano. je moc brzo, že jo. Jo. Takže oni prostě nám řeknou, my ti tady dáme tyhle ty peníze, ale ty musíš prostě změnit tuhle tu důchodovou reformu a teď tady prostě, že jo, samozřejmě hned se postavili, že jo, socani a tak dále, prostě ty, co jsou ve vládě, že teda jako jo, že se vrátí prostě k té bývalý tragický důchodový reformě Fornero. To jsou prostě neskutečné záležitosti. Oni ti peníze, a potom nejdřív se dávají, že jo, samozřejmě, taková podpora, a až teprve se vyčerpá podpora, tak někde v roce 2000, já nevím, teď plácnu třeba 24, jo, nebo plus minus okolo, přijdou na řadu půjčky, že jo, a do té doby jako ty podnikatele, kteří tady vytváří vlastně ty peníze, že jo, tak jako co? Teď oni už nemůžou přežít, že jo, teď na podzim. Ano. Jo, takže to je prostě opravdu neskutečná blamáž, neskutečný podvod, to, co se stalo Ano, v tom Bruselu. bruselský úředník rozhodne, co Itálie smí a nesmí udělat s Jo. penězi. A protože to nepůjde na smysluplné projekty, ale na naprosté hovadiny právě zeleného údělu, dojde k tomu, že Itálie bude muset zaplatit svými aktivy, to znamená, to budou ty ještě poslední prosperující firmy, které Itálie má. To je přesně situace, která se stala v Řecku v roce 2008, kdy Řecko přišlo o své přístavy a letiště, o svá aktiva
A k tomu bude směřovat Itálie, kdo na tom vydělá, vydělají na tom německé banky, a Německo na tom vydělá, to jsou budou za vodou a ještě Holandsko, ale Itálie se dostane do pasti a co je nejhorší, my za tu past Itálie budeme ručit, Moniko, takže ano. Vidíš. Ano. Já bych jenom chtěl dodat. Já doufám jenom, že se může stát, že se něco stane ještě, aby to takhle nedopadlo, protože opravdu to není jenom to, že oni nám řeknou, kde to máme utratit, ale oni, aby nám ty peníze dali na to, co oni řeknou, my budeme muset modifikovat některé naše vnitřní nařízení, zákony a tak dále, které jim se nelíbí, tamhle Holanďan prostě někde v Bruselu, teď řeknu, jo, zachrochtá, že prostě tohle bude takhle a jinak žádný peníze nebudou, protože samozřejmě je tam nějaká ta záchranná brzda, že jo. Já prostě doufám, že by se nějakým způsobem dalo dokázat to, aby se vůbec ty peníze nemusely jako nějakým způsobem dostávat. No ale samozřejmě to jako s touto vládou, která tady teď v tuhle tu chvíli je, to asi nehrozí, že jo, jakákoliv pozitivní. Já bych tomu dodal jednu věc. Nebudete mít co jíst a lidi budou s prominutím rejt ústama v kalužích, ale budete mít krásné nabíječky a naši migranti budou mít hodně rychlý internet, aby mohli více kšeftovat s různými drogami. Ale hlavně se zdraží. Zdraží se samozřejmě, protože někdo ty dluhy musí zaplatit. Že jo? No teď řekli přesně, jako ještě další věc, všichni víme, nebo doufám, že většina teda lidí ví, že Evropská unie neprodukuje žádným případě peníze, takže ona ty peníze musí vybrat samozřejmě nejdřív od těch států, no aby měla větší ještě jistotu, že jo, že ty peníze dají dokupy, no tak se prostě udělá uhlíková daň, že jo, plastová daň, digitální daň, daň na letadle, na lodě, na všechno možné, kdy to i Jourová řekla přímo. Mm-hmm. Ale vem si to, takže už všichni budou platit víc vlastně Evropské unii, protože že ta daň, kterou my tam platíme, ten příspěvek, se zvyšuje o 40%, takže to nebude. Což je naprosto šokující, ano, absolutně ano. Neskutečné. A některé opravdu, daně. Jako se nedivím ani SPD, jak tlačí na to, aby byl referendum za odchod z Evropské unie, protože tam opravdu neplynou žádné výhody. Jestli si někdo myslel, že je v Evropské unii, takže se může cítit bezpečně, protože je v nějaký velikánský rodině evropský, že kdyby se něco dělo, že ty ostatní se za něj, no tak se podívejte na Řecko, jak Evropská unie pomáhá Řecku proti Turkům. Řecku a Kypru. Tam jsou vlastně dva státy, protože přesně. To, co udělal teď Erdogan v Řecku, tak v podstatě to samé prováděl Kypru. Kypr udělal velice chytrou věc, a sice, že ten mořský šelf a vůbec to část moře půjčil nebo pronajal Ruskou, aby si tam mohlo dělat nějaké svoje akce vojenské, cvičení, a de facto Řecko tohle to teď bude dělat, mít stejný scénář pro vlastně to území, kam už natvrdo přijeli Turci si čerpat, zkoumat dno a čerpat uhlovodíky. Takže velice chytře, myslím, Řecko zareagovalo a premiér zavolal Putinovi, dohodli se právě na stejném scénáři, jako měl Kypr. Ano. Což se omlouvám, musela jsem se napít. Klimatizace kolikrát vysušuje to, je to. Vysušuje to. Víš, no, ale bez té klimatizace se tady nedá přežít, prostě hold. Tak říkám, no, ona se líp. Tohle to je velice, velice důležité, aby si to lidi uvědomili, že ta Evropská unie nám opravdu vůbec nic jakoby nepřináší. A hlavně, já nevidím žádnou budoucnost.
Já nevím, tady se furt mluví o minulosti, to je prostě takový zástupný téma toho, že není žádná budoucnost. Já nevidím nic pozitivního, že by tam byli takový lidé třeba v Evropské unii, aby mysleli dopředu. Každý myslí jenom teď, aby on si udělal, mě to trochu připomíná, i takový ty sojuzový pomníky, že se postavilo vždycky něco jako, jo, my jsme si postavili pomník nesmyslný. A teď vlastně ten Brusel je ještě horší. Ano. Je ještě horší, přesně tak. Diktát toho, co smíš, nesmíš, a sebrání suverenity. On ten diktát potom právě zasahuje úplně do všech sfér, jo. To není jenom nějaký ty třeba politický manévry a tak dále, ale on zasahuje i třeba do toho, co jíme. Ano. Zasahuje do života běžného občana tvrdou rukou tím, že dokonce třeba odpouští clo některým třetím státům, který teda na úkor našich zemědělců dováží produkty, zemědělské produkty, ošetřené třeba i DDT, že jo, který ano. tady se nemůže použít, samozřejmě za zlomkovou cenu. Ano. Nikdo to nekontroluje. Takže zabíjí místní trhy. Přesně tak, protože oni považují zemědělce tady v Evropě, jako že jsou to teda likvidátoři zdravého životního prostředí, úplně absurdně. Jo? A proto dávají přednost i také, protože venku, mimo Evropskou unii, někde v Africe a já nevím, v jeho Jižní Americe, jsou ceny výrobků, které tam produkují, levnější než kolik vlastně to stojí vyprodukovaná zelenina tady v Evropě. Je tam daleko levnější pracovní síla. No, takže se nakupuje a likvidujou zemědělství, likvidujou tady prostě spoustu oborů, jak živočišný, tak zemědělský výrobě, rostlinný. Takže je to takový nesmyslný, je to naprosto špatně postavený a kam to může vést tohle? Nejlepší na tom všem je, že to ovšem prodávají velice draze. I to, co oni velice levně nakoupí, tak to není, že by nám udělali teda tady nabídku, že prostě si koupí, nebo že se bude prodávat teda levně to, co se přiveze buchví odkuď. Ano, ale naopak ta cena je velmi vysoká stále. Ale korporace na tom vydělává. Ale víš? Korporace samozřejmě na tom tady by vydělává. Viděla zemědělec. Ne ten zemědělec, který to prodá, že jo. Vždycky to jsou ty korporace mezi tím, ano. A který vlastně vydělávají obrovské peníze. Takže tohle je taky důležité téma, které je potřeba stále mít na paměti. Když jsme to viděli, jaký byl strach, že nebudeme mít svoje vlastní zásoby, co se týče jídla. Ano. Samozřejmě tenhlekrát se nestalo, že by byl problém, ale opravdu doufám, že teda hodně lidí se nad tím zamyslelo, že opravdu taková věc by se mohla kdykoliv stát. Vemte si, že třeba pojedeme pryč z Evropské unie, nevíte, kdo vám kde, jaký bude dělat na schvály, že jo, a tak dále. Jasně. To by měla být vůbec zásadní věc. Priorita. Priorita. Potravinová soběstačnost. Maximálně. No, ale tak já jsem hrozně ráda, Moniko, že vlastně my máme takové to společné, že Tomio Okamura a SPD je ve stejné frakci, jako je Lega, jako je přesně Salvini, tak to mě velice těší, protože bych řekla, že tady vládne zdravý rozum. A docela mě, musím říct, že tedy Tomio Okamura okamžitě reagoval po té, co vlastně došlo k té dohodě těch 27 představitelů státu, premiéru na tom, že teda uzavřou tu dohodu o té dluhové pasti, když to tak mám pomoci, ano. Po koronaviru.
A takže měl tady několik projevů, my jsme to pouštili na Svobodném rádiu a velice mě překvapilo a velmi negativně, jakým způsobem se člověku, který toho tolik dělá pro lidi, jakým způsobem se vyjádřil předseda Trikolory, který označil Tomia Okamuru jako japonského obchodníka. Já jsem byla úplně šokovaná, kam až prostě může dojít, když někdo potřebuje získat nové voliče, kam až zachází, že pro mě to byl rasismus, který z úst Václava Klause mladšího, tak jak to použil, to bylo velice urážlivý a já se vůbec divím, kde teda se v něm bere ta drzost takhle se vyjadřovat, protože když on není korektní, já se dovolím být také nekorektní, jak může člověk takhle znetvořený být tak nadutý a ještě druhé urážet skrze rasismus. To mě skutečně, tohle to mě strašně vadí. Já tohle to absolutně jsem nikdy, nikdy jsem se nevyjádřila o lidech, i který mě byli nesympatický, který mě třeba urazili, abych nějakým způsobem se dotýkala má odpověď jeho vzezření anebo původu. Toto je moje zásada, kterou jsem vždycky dodržovala. Takže jakýkoliv člověk, který mě někdy urazil a mohl to být kdokoliv, a nebo neměl stejný názor, a nebo měl scestný názor, prostě pokaždý, kdy já jsem se o někom měla vyjádřit, tak jsem se vyjádřila na základě jeho, nebo obsahu jeho myšlenek. Ano. Jo? Tam jsem argumentovala, ano. Tam jsem třeba popírala to, co on říkal, nebo naopak jsem souhlasila, ale nikdy by mě v životě nenapadlo, abych někoho, jmenovala na základně jeho původu anebo jiných znaků. To prostě je naprosto, jak bych to řekla, to je tak nízké. Ano. Já myslím, že to rozhodně nepatří a takovéhle vyjadřování do slušné společnosti, o to je to horší, že je to předseda strany. Jestli je pan Klaus mladší zoufalý z preferencí, z nějaké agentury, nějaké statistiky, kde tedy měl nízké preference, tak zřejmě asi se uchyluje k takovýmhle ranám do zad. No, tak jako přece se nemůže divit, že má menší preference, když propaguje Evropskou unii. Všichni vidíme, co ta Evropská unie pro nás dělá a nechce referendum, teda tudíž nechce svobodu slova, vyjádření občanů a nechce přímou volbu prezidenta, že ono, to jsou základní věci, svobod vlastně jako takový. Mm-hmm, ano. Je smutný, že spoustě takzvaným vlastencům to vůbec nevadí, jak se chová pan Václav Klaus mladší. Moniko, náš čas se pomalinku dneska chýlí ke konci. Máme necelé 2 minutky. Máš minutu na to, jestli chceš svým příznivcům něco říct a pak budeme muset končit, protože na studiu Beta čeká, aspoň doufám, Jaroslav Foldyna. Poprvé bude vystupovat na Svobodném rádiu. Tak, máš prostor. Nějaké poselství, kdyby se řekla. Poselství. Krajské volby na podzim, doufejme, že se budou konat. Budou v Itálii, budou i v České republice. Tak i tam je potom poznat síla vlastně toho, co si lidi, anebo koho si lidi zvolí, tak aby se nad tím zamysleli, jaká je priorita a mysleli na dopady vlastně, co to sebou ponese, protože každý hlas, který pomůže, který se dá dokupit do správné skupiny, pro mě je to teda SPD v České republice, v Itálii samozřejmě Lega, tak je to větší možnost, aby se něco zlepšilo. Dobře. Aby se něco dovedlo k dobrému. Ano, to byly hezký slova na konci pořadu. Moniko, já ti děkuju moc krát za
čas, který jsi s námi strávila. Těším se příští týden, že se zase uslyšíme a že se takhle, že si popovídáme na vlnách Svobodného rádia a že budeme zase s našimi posluchači. Já se s vámi loučím, Moniko, ještě jednou děkuji Martinovi taky, díky jasně, moc krát. Jasně. Mějte se fajn a přeji vám příjemný poslech dalšího pořadu a za týden naslyšenou. Naslyšenou. Naslyšenou.